Slavia s Financial Fair Play. Musíte prodat hráče, abyste si mohli dovolit někoho koupit? Tu informaci nemám a ani jsem nedostal pokyn, že bychom někoho měli prodat, takže ne. Každopádně hodně se skloňuje jméno Tomáše Součka s možným odchodem. Vypadalo to, že během jara jste smíření s tím, že v létě odejde, ale malinko jste otočili. Kdy nastal ten zlom? Takhle se to dá hodnotit asi podle toho, co se dostalo třeba na veřejnost nějakých těch prohlášení. Nicméně si myslím, že ten průběh jako nebyl až úplně takovej. Víceméně celou dobu se bavíme o tom, že tady existuje možnost, že by Tomáš jako pokračoval díky té spanilé jízdě v Evropě a tomu, že se nám podařilo získat double, to ve finále si myslím, se i potvrdilo tomu Tomášovi, že to jako dává smysl a jestli mi a on chce udělat další krok, tak máme šanci v podobě ty ligy mistrů, takže já si myslím, že existují objektivní důvody, proč by to dávalo smysl, kdyby Tomáš pokračoval dál ve Slavii. Já si myslím, že má velký potenciál, já si myslím, že může směle přemýšlet i nad přestupem do úplně těch jakoby nejlepších týmů v těch nejlepších ligách, ale možná to ještě není ten pravý moment. A mám já vnitřní pocit, že i Tomáš to takhle jako podobně vnímá, že ten moment může teoreticky nastat třeba po nějaký další sezóně, kterou bychom zvládli, buď podobně jako letos, anebo třeba ještě o krok dál v podobě Ligy mistrů. Jak tedy vidíte šance, že zůstane nebo že odejde? Dneska se mě na to ptáte asi příliš brzo, jako já to vnímám tak, že to může být 50-50. Jaroslav Tvrdík řekl, že pro něj chystáte výjimečný 5letý kontrakt nový, stal by se nejlépe placeným hráčem ligy. Tyhle detaily já tady samozřejmě nemůžu ani nechci jako komentovat, ale rozhodně jako pokud k tomu dojde, tak bude v něm v tom kontraktu oceněna i ta užitečnost a kvalita Tomáše, to jako to samozřejmě je tak. Krom nějakých financí, na co ještě ho lákáte? No tak já myslím, že ta podstata je v tom, že já i Tomáš má ambici prostě dostat se, řekněme, do té nejvyšší úrovně těch klubů a mám pocit, že i on cítí, že to ještě asi úplně jako není ono, takže prostě zásadní. Já myslím, že finance vlastně v tuhle tu chvíli jako zásadní paradoxně jako nejsou. Zásadní je ta možnost udělat ten další krok a já si myslím, že i Tomáš trochu cítí a my si to myslíme, že ten krok jako lze udělat ještě v tomhletom případě jako v rámci Slávie, aby byl prostě připravený na ten opravdu velký přestup. Dostal vlastně v zimě nálepku 10 milionů euro, ale kdyby se narodil jako Chorvat, Belgičan, možná Holanďan, tak by stál 15-20 milionů euro. Proč takhle trh funguje? Já myslím, že tohle to je jako o ratingu České republiky a českých hráčů jako celku. To si myslím, že svým způsobem může být teoreticky varování pro Tomáše, protože jako není zase tolik hráčů v poslední době, který by se dokázali prosadit v zahraničí na ty jakoby vyšší úrovni. Spíš jakoby ty hráči se tam prosadit nedokážou. Není jich úplně moc, který by dneska pravidelně hrávali jakoby Evropu. A to ani vlastně v těch, řekněme, týmech ty jakoby druhý jako kategorie. Takže ono to vlastně pro Tomáše může být svým způsobem i trochu varování. Kdyby přece jen odešel, tak reagovali byste příchodem nějakého nového hráče nebo byste si vystačili z vlastních zdrojů? Já myslím, že obě varianty jsou u nás možný. Vlastně vaše tři nejlepší střelci v této sezóně byli záložníci. Znepokojuje vás to? Vzhledem k výsledku mě to úplně neznepokojuje, protože prostě i tak jsme dosáhli svých cílů. Ono to je někdy prostě o tom herním způsobu, o těch nárocích. My na ty útočníky, u kterých bychom samozřejmě byli rádi, aby dávali góly, máme na ně velký nároky i v jiných ohledech, nejenom ve střílení těch gólů. A za mě je jako důležitý, jestli to funguje jako tým. Prostě někdy to tak bývá, že hráč dělá prostě servis pro ty ostatní, ty opticky slíznou smetánku, ale ve finále je důležitý, jestli se vyhraje ta týmová trofej, od toho je to týmový sport. Takže jako ano, přemýšlíme nad tím, řešíme to, chtěli bychom, aby jsme měli kanonýry, ale může to znamenat potom to, že někdo dá 28 gólů za sezonu a stejně ten klub jako není úplně extra úspěšný, protože všichni ostatní nějakým způsobem na tohle to musí pracovat a trpí třeba celý ten tým. Takhle my to prostě nechceme úplně jako generálně jako kategorizovat. Neznamená to zjednodušeně řečeno, že kdyby jsme
měli střelce, který dá 20, 25 gólů, že by automaticky ten tým byl úspěšnější. Přesto budete hledat útočníka na trhu, nebo s příchodem Jusufa jste spokojení s tou ofenzivní silou? Tak je to živý mechanismus, vyvíjí se to, teďka jsme v podstatě skončili. My samozřejmě nějaké představy máme, konkrétně u pozici útočníků v této chvíli. Věříme, že nám hrozně pomůže Standa Tecl po zranění. Přichází Jusuf, uvidíme, co od něj můžeme čekat. Máme Mika van Burena, máme Škodáka, máme na hostování Matouška. Myslím, že to portfolio hráčů, z kterých se dá vybrat, existuje. Takže tohle to jako rozhodně pečlivě zvažujeme jako a budeme dělat co nejefektivnější kroky. A jak už jsem říkal jednou, my těch změn v tom týmu chceme dělat jako opravdu minimálně, protože si myslíme, že si to sedlo a kromě jiného je pro nás a vždycky bude, zejména v porovnání s Evropou, důležitá ta koheze, atmosféra uvnitř týmu, protože asi si nemůžeme úplně stavět vzdušný zámky, že budeme mít lepší individuality než soupeři typu Zenit, Bordeaux, Chelsea ani Sevillu zmiňovat nebudu, ale třeba i Kodaň a tak dále, Henk, určitě tam měli extrémně zajímavý ofenzivní fotbalisty, když to takhle jako pojmenuju. Pro nás je důležitý, aby jsme to zvládli jako tým. Hodně se mluví o tom, že do Edenu by mohl přijít Tomáš Holeš. Jak to vypadá, co na tom pravdy? Já můžu potvrdit, že Tomáš je jeden z těch, o kterých jako přemýšlíme. Znamená to, že by Vladimír Coufal odešel, protože byste měli hodně silné pravé beky dva? Tak jeden i druhý jsou za A schopni hrát ještě i na jiných postech. A za B potřebujeme na některých jako místech i řekněme zvýšit konkurenci. Takže v této chvíli neuvažujeme o tom, že by Vladimír odcházel, i přesto, že se nějaké poptávky na něj jako objevují. Další jméno, které je spojováno společně se Slaví, tak je David Hovorka. Jak to vypadá tady u něj? Taky můžu potvrdit, že o něm přemýšlíme. Je to i proto, že vlastně jak Simon Deli, tak i Michel Gade jedou na Africký pohár národů. Oba dva mají výstupní klauzuly ve smlouvě a nevíte, jestli se vrátí. Pojmenoval jste určité slabé místa a rizikové faktory. Africký pohár, jestli se nepletu, pokud by jeden nebo oba z nich hráli v finále, což mám pocit, že i dokonce možný, tak končí po našem prvním ligovém kole. Je logicky, že by ty hráči pak museli dostat nějakou dovolenou, takže jako minimálně pro úvodní část sezóny, možná třeba i kvalifikaci Ligy mistrů, se nějak extrémně jako nedá spoléhat na to, že z tohle důvodu hráči budou v top formě, tihle ti dva. Plus je tam určitý rizikový faktor toho, že mají výstupní klauzule, což je slabý místo, to jako přiznávám, nicméně osobně si myslím, že není úplně pravděpodobný, že by někdo je chtěl uplatnit. Ale každopádně je to samozřejmě věc, kterou řešíme. Vlastně v zimě jste přivedli hráče jen z České ligy, Krále, Ševčíka, Masopusta i Jusufa. Je to proto, že o těch hráčích máte víc informací a jsou prověření tou Českou ligou a ten čas na aklimatizaci je u nich jednodušší? Možnost získat o hráčích, kteří hrají Českou ligu, víc informací než o těch zahraničních je samozřejmě logická. Nicméně i ten náš zahraniční scouting dneska dokáže získat hodně informací. Já myslím, že to vlastně poznávají i český hráči, kteří se vracejí ze zahraničí. Česká liga všeobecně je hodně podceňovaná. Ta náročnost jako české ligy je velká. Jsme jedna z nejsoubojovějších, nejběhavějších, nejtaktičtějších jako lig. Je pravda, že možná chvílma to úplně není hezký, tak jako se hraje hezký fotbal v Holandsku. Když nebudu jmenovat nějaký pět největších soutěží, tak budu říkat třeba Holandsku nebo možná i Belgie. Ale o to jsme urputnější. A není úplně jednoduchý pro hráče, ať už cizince nebo Čechy, kteří přicházejí ze zahraničí, jakoby tohleto absorbovat. A u některých dokonce dojde jako k určitému mentálnímu jako podcenění toho. Takže logicky ta adaptace může chvilku trvat, někdo to vlastně vůbec nezvládne a tak dále. Jste zmínil skautingové oddělení, které máte. Jak u vás vůbec probíhá ten výběr posil? Tak asi bych nechtěl být úplně konkrétní. Tak co můžete? Zjednodušeně řečeno, podstata je si jako pořádně nadefinovat, jaký chcete hrát fotbal, jaký do toho potřebujete hráče, tam to vychází. My jsme si k tomu pro scouting a zejména ten zahraniční nadefinovali trhy, kde si myslíme, že by ty vhodný typy hráčů
pro tu adaptaci, pro to absorbování ty náročnosti mohly být a zároveň by mohly být pro nás ekonomicky jako dostupný. A tam se snažíme ty trhy mít jako co nejvíc pod kontrolou a vyhledat ty vhodný hráče. Které trhy to jsou? Nebudu říkat. V létě jste udělali dvě velká rozhodnutí, převedli jste zahraniční posily Petra Olejnku a Alexandra Balucu. Naplnili očekávání? V tomhle ohledu asi neumím odpovědět, protože já zastávám názor, že posily by se měly hodnotit v momentě, kdy z klubu odcházejí, ne když jako do klubu přicházejí nebo jsou v něm nějakou jako dobu. Je asi jasný, a to se můžeme podívat optikou toho, kolik toho, kdo z nich odehrál, že lepší hodnocení v této chvíli asi zasluhuje Petr Olejnka. Nicméně, zejména v tom posledním období, teďka na jaře, si myslím, že i Alex Baluta začal ukazovat ten potenciál, kvůli kterému jsme ho brali. Jako je to vždycky složitý. My můžeme a snažíme se jako u těch zahraničních hráčů co nejlépe získat povědomí o tom, jaký to je prostě fotbalista. Snažíme se samozřejmě získat povědomí o tom, jaký to je člověk. Co nejhlubší informace, ale pro ty zahraniční hráče je vždycky jako složitý přijít do cizího klubu. Mentalita, rozdílná, jazyk samozřejmě a tak dále a tak dále. A nedá se úplně odhadnout, jestli a jak dlouho ta adaptace jako bude probíhat. Petr to zvládl rychleji, u Alexe to chviličku trvá, nicméně věřím, že i on se jako bude dál posouvat. Končí juniorka, bude B tým. Co toho očekáváte? No, to je dobrá otázka. Jako vlastně nevíme. Čekáme, ten první ročník pro nás bude takový startovací a poznávací. Neumíme to vůbec odhadnout. V rámci Čech budou dvě třetí ligy. Nevíme, jaká bude úroveň, nevíme, jak to přesně jako bude fungovat. Co máme už teď evidentně velký problém, tak je ta kolize těch termínových listin. Úhrnem vlastně je tam tříměsíční rozdíl mezi tím, kdy se hraje třetí liga a první. Takže jako zapojení těch hráčů navzájem bude jako velmi složité, minimálně v některých z těch období. A musíme se s tím prostě holt jako pokusit naučit v tom prvním roce nějak pracovat.